Podcast Rádia Vlna. Výlet na vlne s Didianou. Omán je sultanát, čo znamená, že v krajine má veľkú moc sultán. Takto si v Ománe sultáni sultánujú už od 18. storočia, kedy sa Omán osamostatnil. Dnes sa dozviete, že Ománci boli ešte v 70. rokoch prevažne analfabeti a nemali asfaltové cesty. Aktuálne však v Ománe prekvitá turizmus, ale na diaľnici má aj tak vždy prednosť ťava. Viac o Ománe práve na tomto výlete na vlne. Je tu to práve poludnie, prajem dobré počúvanie. Výlet na vlne s Didianou. Fuj, ale je tu krásne. Povedala som si presne potom, ako som vstúpila do jedného z rezortov v krajine menom Omán. Dostanete sa sem zhruba za 6 hodín pohodlne letecky z Bratislavy. Ak sa vám to zdá málo, tak nebojte, späť to trvá aj 7 hodín 20 minút, ale ešte sme ani poriadne neprišli a o Ománe máme v pláne dozvedieť sa viac. Na terase s výhľadom na more spovedám delegátku cestovnej kancelárie Petru Navrodsku. Peťa, ty a Omán, daj tento vzťah. No o Ománu jsem ani moc nevěděla, protože vlastně skoro nikdo jsme nevěděli ještě 10 let zpátky. Asi kdyby se nás někdo zeptal, kde Omán leží, tak ani nevíme, kde ho na mapě najdem. Ale ta nabídka přišla, když jsem byla jako delegátka v Egyptě, protože jsem měla na starosti lokalitu Marsu Alam. No a protože se otevírala destinace Omán, tak jsem dostala tu příležitost, které jsem využila a jsem tomu velmi ráda, protože arabské země se mi vždycky líbily. Takže si tu připadám jako doma. Ale Peťa nemusí chodiť zahalená. Kto tu musí chodiť vlastne zahalený? Len miestne Ománčanky? Zahalené chodí hlavně místní ženy a je to proto, že to je tradice. Je to opravdu kultura, je to tradice. No a samozřejmě tím, že jsme v islámské zemi, tak ta abája, kterou ženy nosí, je prakticky taková i povinná, bychom mohli říct. Co se týče nikábu, protože tady vidíš i spoustu žen, které nosí přes ústa nikáb, čili jim koukají jenom oči, tak to už je potom opravdu o tradici, o té dobrovolnosti. Ale co se týče hijábu, to znamená pokrývky hlavy, včetně toho oděvu svrchního, což je abája, vidíš černou barvu, právě protože to je typicky tradiční oděv. Ale v tých obchodoch už čo človek prejde a vidí výklady, keď sme boli na výlete, boli aj rôzne farebné odevy, takže už je to možno aj o tom, že manželia, že im povolia tým, že nám nosiť farebnejší odev, alebo už to závisí aj od žien, alebo stále rozhoduje muž v domácnosti? No ono to je o tom, že ten muž vůbec nerozhoduje, naopak, protože oni tím, že jsou opravdu věřící, protože tady 100% Ománců jsou muslimové a oni jsou opravdu velmi věřící, tady všichni vyznávají islám, tak ono to je proto, že ty ženy se tak zahalovat chtějí. Ono to není o tom, že by jim ten muž něco přikazoval a dokonce i to, jestli si žena ještě vezme na ústa nikáb, záleží čistě od ní. A to, co vidíme v těch výkladních skříních, to je primárně pro ženy, které takto chodí doma oblíkané, anebo potom pro cizinky, protože jsi určitě všimla, že tu nejsou jenom ženy ománské, ale je tady spousta Egypťanek, je tady spousta žen z Filipín, jsou tady ženy z Pákistánu, z Indie, protože všechna tahleta etnika tady jezdí za prací, to znamená, že oni nejsou povinni nosit abáju a i pro ně je tím pádem prostor se oblíknout moderně. Super, majú to pekne a veľmi im to svedčí inak tým dámam z ostatných krajín, lebo tie vidím, hej, pod tým nikábom ich moc tie dámy vidieť nie je. A je to skvelé v tom, že Omán vlastne dáva príležitosť aj ostatným krajinám. Je to bezpečná krajina? Sú veľké, nazvem to, cirkusy pri tom, keď človek chce ísť pracovať do Ománu? No platí tady určitě pravidla a Omán je na tu politiku těch, kteří přichází pracovat poměrně přísný, takže tady opravdu musíš splňovat podmínky pro vstup a pro práci. Pokud jdeš pracovat pro nějakou společnost, potom ta společnost sama o sobě je tím zaměstnavatelem, tím, který se za tebe zaručí. A pokud jdeš pracovat do soukromého sektoru, to znamená třeba k někomu do rodiny, k nějakým Ománcům, tak tam je třeba, aby ten Ománec se za tebe zaručil. On zodpovídá, vlastně přejímá tu zodpovědnost za tebe a je tvým takzvaným sponzorem. Ve chvíli, kdy přijíždíš, je potřebné nějaké lékařské vyšetření, jsou potřebné otisky prstů, je potřeba návštěva policejní stanice, protože tam ti vystaví takzvané ID, čili povolení k dočasnému pobytu, řekli bychom něco jako u nás občanský průkaz. No a vlastně máš určitou dobu, na jak dlouho tady si. Je to zase v závislosti na tom, jakou práci tady přijedeš vykonávat. Najlepšie legálnu. Zostaňte na vlne o chvíľu o tom, koľko zarábajú v Ománe. Počúvate Výlet na vlne s Didianou. Sme v Ománe, kde majú tak dobré banány, že ich tu jem 3-krát denne ako vitamíny. Ománci žijú z poľnohospodárstva, rybolovu, ale aj plynu a ropy, ktoré sa v Ománe ťažia. Aká je v Ománe priemerná mzda, to sa pýtam Petry Navrodskej, ktorá v Ománe sprevádza turistov.
Ona ta průměrná mzda se trošku houpe, je to zase v závislosti na tom, jakou pozici zastáváš. A protože Ománce málo kdy uvidíme pracovat v oborech, jako je například, já nevím, automechanik nebo třeba uklízeč, ty pozice vykonávají lidi právě z těch jiných zemí, tak Ománci pracují většinou na nějakých administrativních pozicích. Jsou manažeři různých firem, ředitele, HR manažeři a podobně, profesoři, lékaři, čili všechny tyhle ty profese, na těch najdeme Ománce. Ono to souvisí i prakticky s takovým projektem, který už nastartoval za svého života sultán Kábus. A to znamená proces omanizace, protože tady je třeba, aby Ománci pracovali tady zadarmo. Sultanát nic úplně jen tak nerozdává. Mm-hmm. No a ten průměrný plat se pohybuje podle toho, jestli jsme tady dole v Salale, což je takový, řekněme, trošku velký vidík, anebo potom v hlavním městě v Maskatu, protože stejně jako u nás, nebo i u vás na Slovensku, v Bratislavě, máme možná trošku jiné podmínky, než jsou někde v jiné části země, stejně tak i u nás. Takže když se budeme bavit o průměru, tak uvádí se nějakých třeba 1600 riálů, ale v reálu, zase v závislosti od pozice, kterou vykonáváš, je to třeba od těch 600-700 do tady v Salale, do těch třeba 1300-1500. Pokud jsi lékař, můžeš mít 2000, pokud jsi právník, můžeš mít taky víc, ale pokud pracuješ v nějaké administrativě, tak třeba 700 riálů. Dobre, krát 2, počítejme plus minus 2,5, protože to euro, ano, ono se houpe. A nemůžeme to možná úplně tak počítat na euro. Já to vždycky tak nerada přepočítávám. A tak my všetci turisti prepočítávame. Vieš, prídeme, koľko je to riálov? Reálov či riálov? Riálu, ománský riál. Mimochodem 3. nejsilnější měna světa. No a proč to nepřepočítávám? Samozřejmě, že z pohledu turisty, který přijede, no tak je to jasné, protože pokud si chceš něco koupit, pak tady platíš riálem nebo eurem v tom ekvivalentu, jak je kurz. Mm-hmm. Ale pro toho Ománce, který, protože jsme mluvili o průměrném platu, tak v souvislosti s tím ten Ománec kupuje za riály, tím, že je ve své zemi. Takže ono možná nám se to zdá, když to přepočítáme jako poměrně hodně peněz třeba, ale je třeba si uvědomit, že tady, protože jsme v zemi islámské, tak tady ne všechny ženy pracují a proto ten příjem, který přinese muž, se počítá prakticky na celou tu rodinu. A muž za ní má zodpovědnost. A tím, že tady máme i spoustu soukromých škol a vzdělání v Ománu je velmi podporováno, samozřejmě nejen tak, jak by si někteří mohli třeba myslet, že jenom chlapci nebo muži studují, ale primárně se podporují i ženy a dívky k tomu, aby byly vzdělané, tak tím, že ten plat je jeden a chodí studovat a třeba studují v soukromých školách, tak to je další výdaj. Jsou to výdaje na potraviny, protože Omán nepatří mezi úplně nejlevnější země, takže pro ně ten plat nemusí být vždycky úplně tak, jak bychom si představovali, že si můžou vyskakovat. Ako je to v obchodoch? Oplatí sa zjednávať? V akých obchodoch sa dá zjednávať a v akých nie? Tady to je trošičku jiné, než když jsme zvyklí třeba v Egyptě, protože tam opravdu Egypťani jsou už s turismem zžití dlouhá léta, takže tam ta mentalita toho obchodu je trošičku jiná. A tady v Ománu, aspoň můžu mluvit za Salalu, tak tady to funguje tak, že na tržišti, které tady je Hafasuk, tak tam něco málo možná můžete usmlouvat, ale ve většině případů ty ceny jsou víceméně pevné. Jo, to znamená, není to úplně takový ten styl toho trhování se, že já budu říkat, on řekne 10 riálů, já mu řeknu 2 a odcházím a on mě bude volat zpátky, no to možná zavolá, ale dá mi to třeba za 8. A co se týče samozřejmě cen v supermarketech a v obchodech, kterých je tady taky hodně, tak tam se nehandluje, tam se zaplatí cena, která tam je daná. Zostaňte na vlne, dnes z Ománu. Výlet na vlne s Didianou. Sme na chvoste arabského poloostrova, ale v krajine, ktorá rozhodne nie je na chvoste. Má 3. najsilnejšiu menu sveta a na jej bielých plážach a pri Tyrkisovom arabskom mori dovolenkuje stále viac Európanov. Výletujeme na vlne v Ománe a rozprávam sa s delegátkou Petrou. Dajme si aj históriu nového Ománu. Tak ta začala vznikat vlastně s příchodem sultána Kábuse bin Saida na trůn a to bylo po převratu, ke kterému došlo 23. júla 1970. Čili od té doby potom ještě na něm bylo, aby tak trošku vybojoval také povstání, které tady bylo v Salale proti jeho otci a to se mu podařilo, datuje se to někde v roce 1975 a vlastně pak už měl opravdu prostor budovat svou zemi a jak se mu to povedlo, vidíš vlastně dneska. Je to krásne, je to nové, je to navoňané. Predtým tu vraj boli negramotní ľudia. On bol diktátor, ten sultán, alebo sa mu nejak len nechcelo tu jeho krajinu mať vyspelú? No ono to souviselo s tím, že arabský poloostrov byl vlastně
vlastně zemí, my dneska tak rádi říkáme zemí Beduínů, kde se putovalo. No a sultán Said bin Taimur, což byl tatínek toho Kábuse, tak ten tady vládnul, ale nebyla ještě v té době ropa, to znamená, že ten příjem země nebyl tak veliký jako dneska. A ono to nebylo možná úplně o tom diktátorství, jako spíš o tom způsobu života, který prakticky panoval opravdu i v těch ostatních zemích. Takže tady lidi to vzdělání opravdu neměli, takže ti, kteří měli vliv, moc, kteří měli peníze, kteří nějakým způsobem třeba obchodovali a měli kontakty, tak se jim vzdělání dostalo, ale té většinové populaci se vzdělání nedostávalo a vlastně to nastoupilo až s příchodem sultána Kábuse. Dokonca vraj ani cesty neboli vybudované. Ono se říká, že bylo, nebo uvádí se, že bylo zhruba 10 kilometrů cest v celém Ománu a je třeba si uvědomit, že Omán má rozlohu 309 000 kilometrů čtverečních plus minus, což je poměrně velká země. Taky ale třeba říct, že to vnitrozemí tvoří prakticky poušť. Tady dole právě v Salale máme možnost se do pouště Rub el Khali jet i podívat, takže tam to moc nemůžeme počítat, že bychom tam měli nějakou vybudovanou infrastrukturu, ale za to tady máme významné pohoří, je to pohoří Dhofar a opravdu ty silnice tady vůbec nebyly. Ani v Salale dneska, tak jak ji známe, tak to nebylo vůbec. Lidi chodili pěšky, nebylo to o tom, že by každá rodina měla auto, že by měla postavený super dům, protože vidíš, že ty domy jsou tady veliké, protože oni pořád ještě žijí v komunitách, žijí v klanech, v rodech, takže to bylo také velmi, velmi skromné. Nemali cesty, teraz sú tu už vybudované aj diaľnice, dokonca osvetlené diaľnice po celej dĺžke, ako sme išli na rôzne výlety z týchto letovísk. A ktoré sú tu také krásne letoviská? Máme v Ománu prakticky dvě taková známá letoviska, kam se jezdí za krásami Ománu a na dovolenou, a to je právě tady dole Salála. To je letoviště, které právě nabízí možnost té tropické dovolené, protože tím, že tady máme pohoří Dhofar, tak díky němu jsou monzunové deště, které právě dávají ráz té krajiny. To znamená, že můžeš ochutnat banány, papáju, kokos, to je to, co se tady primárně pěstuje. A potom je severní část, Maskat, což je druhá destinace, druhé letoviště. Prepáč, ja sa ešte vrátim k tým banánom, to si neviete predstaviť. Ten banán, to s tým zo supermarketu nemá nič spoločné. To je tak niečo dobré. On má ešte takú kyselkavosť v sebe, aj keď je vlastne úplne zrelý, aj keď tá šupka už je taká tmavá. Nenormálne. A asi má aj viac vitamínov. No, oni mu říkají buď milky banana nebo baby banana. No, áno, je o polovicu menší než tie, čo my poznáme. A ešte si vravela kokosové orechy. Ono to je možnost tady koupit, protože jsou tady takové stánky, kde nabízejí a možnost kokosu ochutnat je. Takže když budou chodit kolem a budou vyvolávat, tak si klidně dej. Nestihla som. V Ománe máte stále čo robiť a piť tiež. Inak alkohol v čase Ramadánu majú domáci zakázaný. Aj na lačno, tak si to overte, kedy je ten Ramadán. Výletujeme a tentoraz na vlne z Ománu. Výlet na vlne s Didianou. Salala je druhé najväčšie mesto v Ománe. Výletujeme pri ňom na vlne a s delegátkou Petrou Navrodskou debatujeme o všetkom možnom, o rozmachu Ománu, o tom, komu z najsladšieho ovocia na svete z datlí narástol zadok, ale aj o názvoch tamojších miest. A dokonce jsem slyšela, nevím teda, jestli to je úplně pravda, musím to ještě pozjišťovat poměrně nedávno, že snad všechna jména měst v Ománu jsou ženského rodu. Takže musím zjistit, protože si nejsem úplně jistá, jestli zrovna Maskat je žena. Pozjišťuju. To je možno mám úkol do příště. Muškát, alebo ja neviem, muškátový oriešok, neviem, čo to znamená v preklade. Ale ten Salalach, tam je vlastne Allah v tom slove. Není, protože to by musela být 2L. Aha, vidíš, čo sa my všetko nedozvieme. Veľmi, veľmi zaujímavé. Ale čo sa týka ich abecedy, vraj oni majú mäkké K a aj nejaké hrdelné K. No je klasické K, takové, na které my jsme zvyklí, že vlastně, když ho máme třeba uprostřed slova nebo i na začátku, tak ho nevyslovujeme nějak úplně tvrdě. Prostě kokos je kokos a není to kokos, ale oni mají právě písmenko takové pro nás těžce vyslovitelné. To písmenko se jmenuje Kaf, takže třeba i sultán Kábus není Kábus, tam, kde to skoro neslyším, ale je to sultán Kábus. Ano. Kábus, takže také hrdelní. Proto oni, i když mluví, tak to vypadá, jako že se skoro hádají, ale není to tak, protože arabština má poměrně hodně takových těch souhlásek jako hkrdtn, takže než se to vytlačí, ten vzduch přes bránici, tak oni musí nabrat sílu. Poďme na nejaký výlet parádny. My sme boli napríklad na púšti v Rub el Khali. Áno. A ja som všade označila Wahiba. No tak nič. No to vůbec nevadí, protože můžeš říct, že to je přesně to, kam se chystáš, protože je to taky poušť a ta je právě nahoře na severní straně, kde je
Maskat, takže tam z Maskatu taky pohodlně dojedeš. Čiže Rub el Khali. A čím sa líšia tieto dve púšte, prosím ťa? No tady ta Rub el Khali, to je vlastně jedna z největších pouští světa. Někdy zdroje uvádí, že je na 6. místě ve velikosti, protože tady, když do té pouště přijedeš, tak to máš také hory písku a konec konců to viděla, vypadá to opravdu jako hory. Je to takové mohutné, je to také majestátní, velkolepé. No a ta poušť zasahuje vlastně do Jemenu, se kterým Omán sousedí, stejně tak do sousedních Emirátů a zároveň i do Saudské Arábie. Takže ona opravdu je velikánská. A dokonce jsou tady místa, která mají duny vysoké zhruba 300 metrů, akorát ty jsou trošku hlouběji v poušti. A tie duny, oni sa presúvajú, nie? Tam sa nedá urobiť v tej púšti nejaká mapa, lebo príde nejaká púštna búrka, nie? A ona tie duny trošička pomení. Ako to je? Ako sa oni orientujú? Ja viem, že už existujú vysielačky, všetko možné, ale je to tak, že tie duny sa premiestňujú? No, není to asi úplně, že by se celý kopec a celá ta hora, která má několik vrcholů písku, že by se celá úplně přemístila, ale je pravda, že ten vítr se umí zahrát si s tvarem těch dun. A ano, oni uvádí vždycky, že je to v rozmezí, že ta velikost je v rozmezí právě proto, že díky větru ten písek se posunuje. Až teraz mi prišlo to príslovie, že keď nepríde Mohamed k hore, príde hora k Mohamedovi. Vlastne ju prefúkne ten vietor. Áno. No, môžem to tak říct. Počujete, čo všetko človek zistí v takom Ománe, aj keď je dokázané, že na dovolenke blbneme. Samozrejme všade na svete platí, blbnite s rozumom. O chvíľu ešte o tom, že na púšti môžeme zostať aj spať. Počúvate Výlet na vlne s Didianou. Púšť Rub el Khali v Ománe je veľmi fotogenická. Doviezli nás tam na bielých SUVčkách, najmä preto, aby sme v dunách nezapadli. Cez deň je na púšti teplo, v noci strašná zima. Keby som neprechladla na paddleboarde, tak v púšti zostanem aj nocovať v špeciálnom stane pod 3 dekami. S tým, že ochutnám ťavie mäso, ale radšej som išla do hotela. Petra Navrodská nám teraz v tom hoteli povie, čo sa dá od noci v púšti čakať. Měli jsme poměrně veselý program, protože my, když zapadne sluníčko, tak právě přijedeme do kempu, který je, řekněme, na začátku nebo těsně před těmi dunami. Takže tam je stanové městečko, ty stany jsou takové prostorné, jsou typické takové ty černé s bílými pruhy. No a samozřejmě každá rodina nebo pár vždycky má svoji, čili tam je zajištěno soukromí. No a potom máme takovou jednu budovu, která je teď nově pěkně vyzdobená takovými tradičními vzory, tradičními látkami, prostě typickým ománským a hlavně doufárským stylem. Je tam i výstavka předmětů, které Ománci používají, ženy, různé šperky a podobně. Jsou tam samozřejmě portréty sultánů. A večer po večeři, kde jsme měli možnost ochutnat i ťavě mesko, které je mimochodem velmi dobré a zajímavé na něm je to, že možná většina z nás očekávala na začátku, že bude i tak trošičku cítit, no tak vůbec ne. No a po večeři jsme se přesunuli k ohništi, kde nám místní řidiči zatančili, protože všichni naši řidiči jsou opravdu Ománci. Oni fakt tancovali. Milují tančit, milují zpívat, milují se veselit a já jim říkám Ománcům, že to jsou lidé země. Spousta z nich pochází i právě z tohoto pohoří. My jim říkáme džabali, jako lidi z hor. Oni mají takový tuhý kořínek, takže někteří z nich dokonce přespali i venku. A pritom bolo veľmi zima. Teplomer niekde ukazoval vraj len 8 stupňov. Ano, občas se to stává. Rozdiely. Teď právě v tom zimním období to tak je, že tam můžeme vnímat ty rozdíly asi nejmarkantněji, protože čím tepleji je, to znamená od toho februára už se nám hodně otepluje, konec konců to teď i cítíme, že už ve dne je hodně teplo, tak potom i ty teploty v poušti jdou nahoru, takže od toho februára už pak to je příjemně a v apríli ta teplota je opravdu taková, že spíš v kraťasech a v tričku a vůbec ti to nepřijde. Takže naši řidiči zatančili, dokonce jsme tam měli jednoho zpěváka, protože máme výhodu, kdy Abdullah, tak se jmenuje, je opravdu místní zpěvák, takže nejenom, že hraje na tradiční ománskou kytaru, ale zároveň i krásně zpívá. Čím sa líši ta gitara ománska od našej? Ona vypadá taková kohníku? Trošku jako loutna, bychom mohli říct, že je takový podobný styl, že není taková jako placatá, ta zadní část je taková vydutá, takže něco jako loutna. A pri ohníku vám teda zaspieval? A pri ohníku zaspieval, potom jsem zaspievala i já. Áno, viem, že ty si delegátka, ktorá krásne, nádherne spieva. A tu teraz spievaš turistom. Ano, sem tam mám, jenom vždycky se dopouštím
pouště těším, protože to je jediná příležitost, kdy si můžu zabékat. A chudáci ti, kteří se mnou jedou v autě, protože to se mnou musí vždycky strpět, nedávám jinou možnost. Bolo to veľmi príjemné náhodou, sme si zabekali spoločne. Ďakujem. Práve na púšti hrala Helena Vondráčková Sladké mámení, tak sme si aj tanček dali. A bolo to veľmi príjemné, pretože práve tie SUVčka, ktorými nás vozia na púšti, tak tie sa tam predháňajú, idú strašne prudko hore, potom idú prudko dole. Už ste niekedy aj zapadli s týmito SUVčkami, alebo sú natrénovaní tí vodiči? No natrénovaní oni jsou. Všichni mají podhuštěné gumy, protože jsme stáli v kempu, ano, to jsem viděla, kde se že ufukujou, aby právě lépe seděli v těch dunách a na tom písku. Takže ano, stává se to a je to potom hrozná sranda, protože pomáháme ručně a pomáháme nejvíc tím, že se jim smějeme. To je opravdu velmi motivuje k tomu, aby co nejdříve své auto z písku vyhrabali a mohli jsme pokračovat. Pokračovať budeme na ťavej farme už o chvíľu z Ománu na výlete na pieskovej vlne. Výlet na vlne s Didianou. Všade sa má ťava, pre upresnenie platí to najmä v Ománe. V krajine, kde výletujeme s delegátkou Petrou, sme práve v objatí múch na ťavej farme. Ťavy tu majú dokonca prednosť aj na diaľnici. Prosto ako sa hovorí, môžeš jej aj na hrb vyskočiť, ale má prednosť akurát nie v noci. No, protože v noci by každý majitel měl mít ťavičky schované, protože tady ani jedna ťava v Ománu není divoká. Všechny mají nějakého majitele, nebo respektive svého majitele, ne nějakého. Ano. A jsou i značené, oni na krku mají takové různé značky, to si možná všimla, že mají takovou třeba buď čárku, nebo mají nějaké písmenko někdy a podle toho si poznají, komu ta ťavička patří, protože oni samozřejmě jsou to zvířata, která jsou schopna vyjít z domu sama a vrátit se sama, protože mají výbornou paměť. Takže občas se stane, že taková ťavička se zapovídá s ťavičkou souseda, jdou spolu k němu a oni si pak volají, hele Ahmed, máš u mě ťavu, jo? Takže ťavička se potom druhý den vrátí zpátky. A ako rýchlo sa narodia potom malé ťavíčatá? No ty se narodí poměrně rychle, 12 měsíců je ťavička nosí a potom porodí jedno ťaviátko. A ve chvíli, kdy podojí ťaviátko, tak ono vlastně se živí mlékem matky a mimochodem to mléko je velmi důležité a vlastně to je i to, proč ty ťavičky do dneška oni chovají, protože od nepaměti beduíni pili velbloudí mlíko a to proto, že to je super potravina. No. Neobsahuje laktózu, má prakticky všechny vitamíny, stopové prvky, minerály a proto i beduíni, když neměli co jíst, neměli vodu, neměli maso, tak byli schopni na tom velbloudím mlíce přežít. Měli velbloudí mlíko a datle. Čiže turisti, keď tu ochutnávali ťavé mlieko, nemusia sa báť po ceste, že by veľmi často stáli. No to ne. Laktóze, ano? To ne a tam jde i o to, že to by člověk musel opravdu vypít na posezení třeba půl litru nebo litr, ale my tady ochutnáváme, abychom mohli říct, že jsme zkusili, protože ono i to ťavé mlíčko je poměrně drahá záležitost. Ano. Tady až tak úplně ne, protože tady každý strejda má ťavu, takže proto to tak drahé není a tady každá rodina má ať už kravské nebo právě ťavé mlíčko každý den. Mnohí si to pochvalovali, že je to veľmi príjemné, sladké. Predpokladám, keď tu žiješ v Ománe, už ťa asi nebaví jazdiť na ťavách. To je rozdíl třeba oproti Egyptu, který je taky turistickou destinací, tak tady se na ťavách prakticky nejezdí, nebo velmi výjimečně. Je to proto, že oni je považují za opravdu mazlíčky. Každá ťavička má své jméno, chovatelé si je hlídají a Omán není takovou ještě v tom pravém slova smyslu turistickou oblasti, že by se tady vozilo na ťavách. Zatím ne. A navíc ona má jeden hrb, každá většinou má mláďatka. No, to som práve pozerala, že kde sa tam dá vôbec usadiť. Oni sedí většinou, buď to mají nahoře na tom hrbu, mají takový posed, anebo sedí za tím hrbem, čili mezi zadečkem a mezi hrbem, tak jako by trošku visí dolů. A vlastně i závody, které se tady nedaleko ve městě Tamrit pořádají, tak to jsou závody v běhu, rychlostní závody, tak dneska už taky nejezdí moc na nich chlapíci nebo kluci, ale už to dneska kontrolujou. V podstate je to taká ohrada a videla som, že oni len tam utekajú a sprevádzajú ich nejaké vozidlá, ako vidíte na Tour de France, že majú sprievodné vozidlá, tak ťavie preteky tiež majú sprievodné vozidlá a vlastne oni bežia prečo? Alebo za kusom trávy, sena, alebo prečo bežia? Ako ich donútia bežať? Oni je trénují. Ty ťavy jsou trénované, dostávají speciální výživu, speciální trénink, takže ona ví, co má dělat, oni je pohánějí, je to podobné, jako když je závod na koních třeba. Ano. Tak je to podobným způsobem, akorát, jak říkám, dneska už ne vždycky sedí nějaký jako žokej, řekněme ťavý žokej,
Ale dneska už mají právě ta auta, mají různé jiné pomůcky, technické vymoženosti, jak tu ťavičku popohánět a za to jsou velikánské výhry, za to jsou vysoké výhry, je za to poměrně hodně peněz. Počujete, kto chce v Ománe zbohatnúť, vychová si dostihovú ťavu alebo si narazí ropu. Je to neuveriteľná krajina a som rada, že ste boli s nami aj vy na výlete na vlne. Majte deň ako z obrázku a ďakujem Petre za rozprávanie. Počúvajte Výlet na vlne s Didianou v sobotu po 12:00.